8 hodin budu pouze vydělávat hraním her. 4,6 koruny. Prvních 20 centů. Počkej, já reálně můžu vydělávat fakt tím hraním. Ono se to nezdá, ale poslední roky se lidi snaží vydělat peníze úplně jakkoliv a na YouTube je spoustu videí a já je dneska vyzkouším a zjistím, kolik se reálně těma hrama dá vydělat. Dneska se ze mě stane milionář. Tenhle sen borec říká, že můžu mít 36 dolarů za hodinu tím, že budu hrát videohry. Jdeme zjistit, jak na to. Do you love watching videos? Do you love playing video games? Do you love making money? Because if you love one or all three of those things, then this video is going to be perfect for you. Right into this website, you can see you get paid $9. 9 dolarů každých 15 minut? To je kolik? 200 korun za 15 minut? OK, show me more. The website that we're going to be using today is actually called Playtest Cloud. OK, mám to, dobře. Jednoduše prostě se tam zaregistrujeme, začneme být tester a budeme testovat hry, které nám tam přijdou. Nevím, jestli to vůbec stihnu jako do dneška, jdu to zkusit a ozvu se vám. Mně se stane multimiliardář normálně hraním her. I am game tester. Ano, to jsem já. Výborně, vyplním tady svoje údaje. A few moments later. Tak, hele, už jsem všechno potvrdil, mám tady nejspíš už první hru, kterou mám na otestování, musím aspoň hrát 5 až 10 minut, abych se kvalifikoval do toho testu, jo? Jelly Splash jdu nainstalovat. Dobře, v pohodě. Dobrý, tak já jdu projít tím testem a ozvu se vám potom. Do telefonu tak si můžete stáhnout několik aplikací, které udávají, že vám platí za to, když chodíte. Jedna se jmenuje Cash Steps a druhá Sweatcoin a jdu vyzkoušet, jestli fungují a kolik mi za takovou hodinu, dvě chůze můžou zaplatit. Jak vidíte, tak já už jsem teďka vyšel, budu chodit takovou cca hodinu až dvě a ozvu se, kolik toho vydělám a kolik toho ujdu, takže já jdu vlastně teďka pracovat. Ne, podle mě to je super, protože hele, ten Sweatcoin tak znám, už jsem ho viděl i u Pokece, u Geekboye, ale jsem zvědavý i na tu další aplikaci a uvidíme, já nevím, jestli třeba se dostane, asi se nedostanem na minimální mzdu, co? Jestli vydělám 10 korun za hodinu, budu happy, ale nevím jako. Každopádně za chvíli se blíží Vánoce a to znamená, že byste měli jít na vitekshop.cz, koupit si k Vánocům ten nejlepší dárek, jsou tam teďka i slevičky, běžte tam, až vám přijde objednávka, označujte mě na stories, ať vás můžu repostnout. Ušel jsem nějakých 7700 kroků, jo, trvalo mi to celá hodinu, 20 minut, něco takového, šel jsem úplně normálně, prostě se projít do pole a zpátky. S tím, že mám 21,7 Sweatcoinů. Hledal jsem na internetu, jakou to má cca hodnotu a 100 Sweatcoinů by mělo být cca 1 dolar. To znamená, že já mám 21,7 centů a to dělá, prosím pěkně, 4,6 koruny za hodinu a půl práce. Ale jak na to, že jsem se šel projít, udělal jsem něco pro své zdraví, lepší než nic. Samozřejmě, já tady mám ještě druhou aplikaci, ta se jmenuje Cash Steps a tam z nějakého důvodu mi to započítalo pouze 0,2 km a mám 0 dolarů. Mám prostě 0 dolarů. Nevím, možná to tam jako nedělá, že 0,05 dolarů, že to nepočítá na centy, ale na celý dolary, ale je to divný. Počkej, proč mám jednoho followera? Jaký Raš ho mě začal sledovat, díky brácho, mám followera, tady má ještě výborně, nová sociální síť. No a na tom Sweatcoinu, tak vy si ani nemůžete ty peníze vybrat jako normálně in cash, ale můžete si vybrat pouze produkty. Jsou tam jako hustý ceny, jo, jako třeba GoPro nebo PlayStation tam byl, ale ty stály jako několik desítek tisíc Sweatcoinů a na to byste jako museli dělat pár dobrých let jako a to byste museli být fakt aktivní denně. Našel jsem na telefonu další dvě aplikace, které by mohly fungovat a teď je půjdu otestovat. Jedna se jmenuje Gamey, kde ukazují, že více než 100 her, zahraj si loterii, roztoč kolo štěstí a můžu vyhrávat super ceny a získávat skutečné peníze, jak píšou. A druhá aplikace tak je Cash Camel, jako není to úplně hra, ale vyplňujete tam dotazníky a za to dostáváte nějaký cache. Takže já to jdu teďka zkoušet, uvidíme, jak to bude fungovat a doufám, že konečně už bohatnu. Wow, prvních 20 centů, let's go! Ježiši, mám tady další tři, tohle by reálně mohlo fungovat. Cryptocurrency, let's go! Dalších 20 centů, ty se mě se stane fakt boháč. O ne, počkej, já tady mám zase další, OK, tohle se mi začíná líbit. To jsou nejvíc easy money, proč já jsem ještě youtuber? Šiši Maria, 5 hvězd ti dám odeslat, no jasně. Dobrý, hele, za nějakých 5 minut, tak tady mám 80 centů, což to je, kolik to je, 15 korun, 20 korun, já nevím, něco takového. Můžu od 10 dolarů dát cash out, takže já se teďka pokusím dostat ten cash out, pokud tam budu mít ještě dostatek dotazníků a pak se s váma uvidím, až třeba mi buď dojdou, nebo se dostanu na ten cash out. A few inches later. Víte, jak jsem byl nadšený, že jsem udělal 20 korun za pár minut, jo, tak jsem na
jednom dolaru a jednom centu za dalších 20 minut. Tak další aplikace tak je Gamey. Tak ukaž mi, oč tu běží. O, dostal jsem už dárek. Získat losy, výborně, takže mám nějakých 100 losů a nevím absolutně, jak to funguje, co to je. Zbývá jedna otočka zdarma, točím. 20 dalších losů, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, to je fajn. Nemá to nějaký zvuk, tato hra. Přidej Antonia. Co je Anton, kdo je Antonio? Nový člen Antonio, vybrat. Dostal jsem zase nějaký losy, nevím, co se děje teďka. První peníze ve tvé peněžence. Jakmile dosáhneš 10 dolarů, vyber si peníze přes PayPal. OK. Přežij 15 vteřin. Počkej, já reálně můžu vydělávat fakt tím hraním. OK, dobře, tak jdeme na to. Co mám dělat? Mám se tomu vyhýbat, nebo? Asi jo, ne? Nevím, vyhýbám se tomu prostě. To mě zrychlí. Dobrý, mise splněna. Dobrý, nice. Dobrý, tak já už teď jen... Dobrý, mise splněna, ale. Dostal jsem nějaký keše? Takže přežil jsem 20 vteřin místo 15, mám tady nějakou odměnu, můžu si ji zdvojnásobit ještě, kdybych koukal na videa, což to se mi úplně nechce. Načítám další misi. Nahraj 7 bodů. OK, jdeme hrát. Jak se to hraje? OK. Ježišimaria, mám 2. Počkej, ne! Dobře, znovu. Počkej, to je ale jakoby docela těžký. Znova! Halo, co se to děje? Mně se to lagnulo. Já hraju, ale přitom, dobrý, ale splnil jsem si, pohodě. Nakopávač odměn, co jsem to dostal a sem mám ještě druhou úroveň. Tak tady ta hra už začíná být docela seriózní. Už mám 780 losů, já nevím, jestli to je dobrý nebo ne. Máš další dvě otočky, dobrý. Jo, počkej, videem, koukneme na video, hele, snažíme se dneska vydělat co nejvíc. Koukáme i na reklamy, dneska jo. OK, vypínám reklamu a už máme zatočení, máme dvě zatočení zdarma, pojď, chci nějaký peníze. Zase 20, OK. Další. 1 dolar, ty let's go. To je dobrý, máme 1,1 dolaru. OK, takže si to chápu, můj cíl je nazbírat co nejvíc těchhlet z těch losů, z těch co nejvíce losů, o který já hraju, tak pak se můžu zapojit tady do nějakých jako jackpotů a slosování a díky tomu vyhrát ty peníze. Každá hra má 4 denní mise a je jich tady fakt hodně. Počkej, pojďme vyzkoušet třeba Karate Kido. Dobře, první mise, co mám dělat? Jasně. Jo, už to chápu, jasně, ty vidíte, jsem hrál jako malej. Dobrý, já jsem nekoukal, jaká je moje denní mise teda, ale prostě jedeme. Dobrý, mise splněna, dobrý, pohodě, vybírám. Tak, máme tady další odměnu, krása, výborně. Já jdu takhle gamesit trošku volosy, jdu pak vsadit na nějaký jackpot a uvidíme, jestli vyhraju třeba 1500 dolarů, co já vím. Každopádně zatím mám dolar a 10 centů. Já jsem teda teďka používal hodinu a půl tyhle dvě aplikace, kde jsem dělal dotazníky plus. Hrál jsem tyhle hry, dotazníky, jak už jsem říkal, 1,1 dolarů, od té doby mi tam nepřišel žádnej novej a nemůžu prostě na žádnej další. Plus teda na té druhé aplikaci, která musím říct, že je docela i zábavná a máte tam prostě fakt jako spoustu her, takže spíš to brát na takové jako normální hraní, než abyste tam šli vydělávat, protože tam mám 1,55 dolarů a z toho to mám jako všechno z kolo štěstí, že jsem vlastně koukal na reklamy a máte tam dvě kola štěstí zadarmo jako zatočení a máte jich maximálně 10 za den, to většinou jsem měl z toho prakticky vlastně všechno. Já ještě tady počkám na jedno slosování, kde je to prostě klasická loterie, kde vidíte, že může někdo vyhrát jackpot až 10 000 dolarů. Já jsem vybral si tyhle ty čísla, nějaký náhodný jsem tam dal s tím, že za 3 hodiny končí tohleto slosování a dozvíme se vítěze, takže třeba vyhraju 10 000 dolarů, já nevím. Kdybych vyhrál aspoň třeba 5, jo, tak extrémně bych mi to udělalo radost. Další hře tak dávám upřímně dost velkou šanci, protože budu hrát kulečník. Je to kulečník, že jo? Tak dobrý, já už jsem prošel tutoriálama a vším, takže já si tam hodím teďka, zkusím třeba 15 dolarů. Počkej, co? Co? Enable in your current region. Já nemůžu z Česka hrát, no to snad ne. Ne! Víte co, já mám nápad. A dost. Tímhle s tím určitě vydělám miliony. Jo, to je ono. Přidám si prostředky. 10 euro, z 10 euro mi musí padnout nůž, neříkejte, že ne. Tohle to nedělejte jako svůj hlavní výdělečnou činnost, jo. Tak, pojď. 2 eura mě to stálo. Mé 4 hodiny práce. Dobře. Hele, počkej, tak to, že je modrej, může furt stát raketu jako na komunitním trhu, ne? 5 centů. Dobře. Hele, vezmeme tady tuhle tu novou. Tahle ta nová, to je ono. Tak, pojď. Odemykám bednu. Pojď, chci ten nůž, prosím! Pojď, znova nůž, jeden nůž, prosím, jenom jeden! Nic víc, tolik nechci!
Tak pojď, poslední čest a pak na to kašlu. Fialová. Ach jo. Aspoň jsem vám ukázal, že gamble se nevyplácí, jo. Hele, když nebudu počítat teďka otevření pár beden, jo, tak jsme vydělali 2 dolary a 86 centů. To je kolik na český, prosím tě? 62,7 korun. No jakoby, co si budem, nejlepší job to není, jo? Ale pokud byste chtěli, abych tohleto dělal 24 hodin, tak dejte určitě like na tohleto video, napište mi to do komentářů, protože je ještě spoustu jiných možností, jak hrama reálně vydělávat, mezi tím nám by mohli schválit i ostatní hry, co jsem tady zkoušel, a protože hrozně moc aplikací tak chtělo povolení a schvalují se několik týdnů a tak, takže bych si to třeba předem i připravil. Zatím jsme dneska hráli fakt takový ty nejprimitivnější a nejrychlejší hry, kde prostě zapneš, jedeš a nic nevyděláš. Jinak když se vrátím ještě k té loterii na tom gamey, tak jsem trefil jedno číslo 25 a vyhrál jsem akorát 500 losů. A pak jsem si jednou zatočil, tam jsem taky vyhrál nějaký losy, ale žádný cash jsem nevyhrál.